Manželé chtějí své nezhody vyřešit rozvodem. Ale nerozvádíš se kvůli mně, že ne? Ale Evi, když jsem ti přece řekl, že ne. Největší problém však nastává, když je to třeba oznámit despotickému otci. Nikdo nechcete jít sám s tím. Tak ty se teda chceš rozvíjet s mou dcerou! Ne, už ne! Jenže pan provazník káže vodu a pije víno. Jestli pak si se papince pochlubil, že máš ženskou. My si s vaším tatínkem pikáme. Jen ať se rozvede, kozel jeden starý. Když rozvod, tak rozvod. V pondělí ve 20 hodin na CS Filmu.